Zdar, tady Staroida a Lukáš. A vítáme vás u dalšího videa společného. Jedem zase na výlet do dětského centra. Máme trošku zpoždění, budu se vrátit asi rychlejc. A po cestě natočím zase nějaký rodinný videjko. Tady se svým kolegou, co? Krabičko bezké. No, nerozumím ti. Krabičko bezké. Pítičku bezké. Co, čokoládový pítičko? Ano. A to není čokoládový a dáme, až později dostaneš pítičko, jo? No. Tak jedem. Jdeme na druhou stranu vlastně. Ano, dáme nejít taky bez. Hej, tato, pátaj. Policajti, no? No, papa. Papa, policajti. Zloděj. Zloděj, no to asi nehoní zloděj. Oni furt nehoní zloděj. Těch zlodějů tolik není zas, víš. No, oni spíš lidé, aby lidi nedělali bordel. Zloděj, aby... na mě, ne. Tak už jedem. Hej, na výzky je auto. Hopí auto. A protože nám tam vělo dopředu? Ano, dobře. I tady já takhle. On mělo čas, tak tam vělo, to jsme ho pustili, to je v pohodě. To se takhle dělá, víš. Jo. Jo, hele, dneska bude asi, ukáže víc ukecanej, tak schválně si uvidíme, jak to zvládneme. Co, ukřicakanej, ne? Tak jo. Tak nevím, kde přesně to střihnu, ale teď už jedeme zpátky a budeme točit po cestě zpátky, protože když jsme jeli tam, tak jsme měli sluníčko za zádama a celý auto bylo ve tmě. Takže to vezmeme od začátku, ale ten pozdrav na začátku byl dobrý, tak to teď necháme. Ty máš teď teďka tyčinku vejít, tak nemůžeš zdravit. Pak bude pařit něco na telefonu. Takže to. Takže jdem na to. Takže dnešní téma, rodinný, výchovný, je o odměnách a o trestech, o pochvalách. Protože to jsou věci, které my vlastně skoro vůbec neděláme. A v nevýchově se nedělají. Z dobrých důvodů si myslím, ale není to takový úplně intuitivní, takže k tomu si něco řekneme. Začneme těma trestama. A už. Já jsem neblikal. Už blikám. Tak teďka je sluníčko před náma, no, ale tak to nevadí. Tak. Aspoň já jsem trošku vidět, no. Takže začneme těma trestama. Kdo mě sleduje víc a znáte moje výchovný videa, tak ví, že nepoužíváme fyzický tresty nějaký mlácení. Že bychom mě plácali přes ruce nebo něco takového, to prostě vůbec neděláme, jo. To si myslím, že je úplně špatně, to už jsem vysvětloval, jo. To je prostě, to úplně narušuje tu důvěru mezi tím rodičem a dítětem, ale neznamená to, že bychom se nemlátili, jo. To zase občas jako mlátíme s Lukáškem, jo, že se občas mlátíme, jo. A různě je takový jakoby souboje a tak, to jo, to zas jim potlačovat nemůžu, když to je takový akční to rošťák. Ale jde o ty fyzické tresty, ale jde i o ty normální tresty, jakože něco provede a za toho potrestám. Jo? Protože jde o to, že tyhle ty tresty, to jsou, oni jsou dva druhy, tak já zmíním pak ten druhý, ale takový to, co si normálně představíme, a nevím, že něco provede, co, že mi třeba jsem měl na mlýnku na kafe jsem měl takový gryt a Lukáš mě ho prostě zlikvidoval, že jo. Takže místo toho, abych mu potrestal, tak jen řeknu, že prostě to mě, že mě tím naštval, že prostě to tam bylo na schvál, že to neměl dělat a tak. Ale nebudu za to trestat, protože to trestání pak vede jenom k tomu, že se buduje nějaký strach v tom dítěti jako z toho rodiče. Jo, ty tresty, ať už jsou fyzický nebo nějaký, prostě nevím, někde ho zavřít, jo, nebo mu něco zakázat. A pak ten zákaz jakoby dodržovat, tak to prostě je... Pak to dítě ty věci nedělá ne kvůli tomu, že ví, že jsou špatně, ale kvůli tomu, že se bojí těch trestů, že jo. To je to samé, jak s těma pochvalama. Jo, takže ty tresty pak sice fungují, ale to dítě se chová podle kvůli těm trestům a kvůli strachu z těch trestů a tak, a ne, že samo cítí, že to je špatně. Jo, takže proto to děláme tak, že když se děje něco špatně, tak řekneme, že to je špatně, že se to nedělá a že se nám to nelíbí a případně se jí přímo naštvou, jakoby, že se naštvou, mám nějakou emoci, kterou třeba pak vysvětlím, nebo se jí pak omluvím, když jsem to přehnal, jo, ale prostě pak to dítě pozná z toho, že se děje něco špatného a začne se
naučí se rozeznávat ty situace a začne jim předcházet sám od sebe, že třeba nechci vyvolávat ty špatné emoce, no. Jo, dušeně to, čemu asi úplně nezabráníme, takže to je nějaký takový jakoby trest trošku je, jo, že jsem prostě naštvaný, jo. Ale to jsem jakoby já naštvaný a není to vložený jakoby trest. Co ale, a taky ještě druhá věc, že lidi kolikrát takhle teda dobře trestají asi, ale to už je pro mě spíš teorie. A pak je potřeba ty tresty jako dodržovat, takový to zákaz, když já jsem dostal týden zákaz, já nevím, hraní na počítači, nebo koukání na televizi, nebo tak, jo, tak to se dá vždycky nějak obejít, jo, zaslovaný počítač, sebraný kabel, prostě. No? Koleje, ano. Zdravím jen mrzouta. Teď bude ještě pár těch kolejí. Že to je, ty děti se pak učit ty tresty jakoby nějakým způsobem obcházet, jo, je to celý takový divný prostě koncept. Ale co zase jakoby děláme a co funguje dobře, a je to taky forma nějakýho jakoby asi trestu, je, že se domluvíme dopředu nad tím trestem, jo, jsou špatný ty tresty, které se dělou z ničeho nic, jo, za něco, co to dítě ani neví, že třeba dělalo špatně, no třeba úplně u malých dětí, oni jakoby že zlobějí. Ale přitom vlastně dělají a oni nevědějí dopředu, že budou dělat něco špatného, protože oni nemají ještě vůbec morální kompas a nevědějí, že se něco nemá dělat, jo. To až když to udělá stokrát špatně, tak teprve pak ví, že se to nemá dělat, jo. Takže vy ho vlastně trestáte za něco, co on ani neví, že mohu dělat špatně, takže je spíš na místě to vysvětlovat, jo. Ale co teda funguje, je to, že to ví dopředu, jo. Že já třeba, když je zlobí, já mu řeknu, ještě, že křičí je moc nahlas, tak já řeknu, ukážku, jestli ještě jednou zakřičíš, tak prostě nevím něco, tak ti seberu tu hračku, nebo něco takovýho, jo. Je to takový, ono takový vyhrožování trošku, jo, ale je to spíš domluva s tím dítětem, že on má, to dítě má vlastně volbu se rozhodnout, jestli bude nebo nebude zlobit. A když prostě zazlobí, tak mu tu hračku seberu, jo. A tohle má dvě funkce, za prvý je to na tom dítěti, jak se zachová potom, že jakoby ví, co ho čeká, takže to prostě očekávatelná situace. A za druhý to dává příležitost jakoby ukázat, že se dodržují nějaký pravidla. Jo, protože vy nastavíte pravidlo, buď jsou dlouhodobý nějaký pravidla, nebo teďka ad hoc se vymyslí pravidlo. A to, když prostě je porušený ta podmínka, tak se udělá ta podmínka druhá, že jo? Tak jakoby přijde ten trest potom. Ale je to ten nečekaný trest. Jo, takže to je, takhle to je s těma trestama. Takže jakoby vloženě netrestáme nečekaně, spíš jenom projevujeme naši nelibost a projevujeme naše emoce. Nic. Povídáš nic. Spíš projevíme ty emoce a nebo jsou to takový ty dopředu, jakoby ty ad hoc pravidla. Když ještě po třetí budeš zlobit nebo něco, tak prostě ti zamezím v tom zlobení, nebo se naštvu, jo, a budu fakt naštvaný, nebo něco takovýho, jo. Je to taková asi forma vyhrožování, ale mě to přijde lepší, než prostě trestat nebo úplně mlátit fyzicky a tak. Takže tomhle se vyhybám, jakoby docela dost. No a pak jsou ty odměny a pochvaly a tak. Jo. A to taky neprovozujeme. A tam už se to tak zase často nedaří, jo. Tam časově ta pochvala mu ujede. Jo. Ale jo, zase to je plně stejný princip. Jo. Když to dítě budete prostě jakoby chválit a dávat mu odměny za něco, co jakoby udělal dobře nebo tak, tak to dítě začne dělat ty věci kvůli těm odměnám a kvůli té pochvale. Jo, a ne kvůli sobě. To dítě by mělo být sebe motivovaný, aby dělalo věci, které mu dělají radost. Jo. Nebo který vlastně vytváří nějakou dobrou atmosféru nebo něco takového. To samé jako, jako ve škole, když se dávají známky, to je přesně ta odměna. Takže děti pak vlastně se učejí ani ne kvůli těm znalostem a vědomostem, ale kvůli těm známkám. Jo. A je to zároveň kombinace odměny a trestu, jo. Nebo nějakého strachu zpětek, anebo prostě, že je rád za tu jedničku. Ale pak jde najednou o ty známky a nejde vůbec o to učení. A to je to samé v jakýchkoliv jiných činnostech. A to je úplně u malých dětí, úplně u nejmenších, takový to, jak se malým dětem furt říká, že je šikovný to dítě a tak, ty jsi šikovný a tak. Jo, že mu jakoby vlastně říkáte, že něco udělá dobře, nebo prostě taková ta pochvala, jo. Jsem v tomhle tak úplně důsledný, jako nedokážu bejt, nejsme, jo, že to prostě tak. Ale prostě nehrotíme to, jo, nikdy jsme to nehrotili, když byl úplně malinký. Byl malinký Lukáš, když je větší, jak už to je zase jiná forma komunikace. Jo, ale dělá se to tak, v té nevýchově, že když to dítě prostě něco udělá, tak jakoby se to dělá tak, že jakoby popíšete to, co se stalo teda. Že dítě postaví nějakou věž. No, tak postavil se hezkou vysokou věž. Jo. Ale bez nějakých jako emoce,
zařídit, ty jsi šikovnej, jak jsi postavil tu věž a tak. Ale on postavil věž, to se mi líbí třeba. Jo? Takže doplníte nějakou svoji emoci. To můžete, nebo můžete. Jo? Člověk by měl popisovat ten rodič jakoby svoji emoci. Když třeba udělá něco hustýho, tak já řeknu, jo, to je hustý. Jo? Že jakoby já projevím svoji emoci. Jo? A nemluvím o něm, že ty jsi hustý nebo něco. Ale řeknu, jo, to je hustý, to se mi líbí. Jo? Takže vlastně popisuju svoje emoci. A ne, jakoby, že nevytvářím v něm nějaký ten dojem, jakože že on je nějaký šikovný a tohle, aby to dělal kvůli týhle pochvale, jo, kvůli nějaký odměně ode mě, jo. Tak zase to je nějaká forma odměny, je tam nějaká pozitivní emoce, no. Jo, ale to je spíš někdy výjimečně. Tomu se to jenom brání, to je zase něco přirozenýho, že jo. Jo, není to takový, že za sebe tlačím, že za každý povedenou věcí, ty jsi šikovný, ty jsi šikovný. Jo, takže vlastně, no, o tom to je. Jo, takže tam fakt chybí i ty odměny za něco, nebo jakoby dárky, nebo třeba takový to. To je zase opat těch jakoby podmíněných trestů, no, že jakoby neděláme takový to, že když budeš hodnej, tak prostě dostaneš nějaký dárek. Jo. Jo, tak to taky vlastně vůbec ne. Dárky třeba, taky ty věci jsou bezpodmíněčné. Skála, no. Po třetí už vím, co to říkal vždycky v těch videích, jestli si vybavíte, jo, tak to je skála, tady je totiž skála vysoká. No. A v tom toto, jo. Skála. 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 Ne, kř, c, skála. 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 No, tak. Skála. Jdu 70, nejedu. Četlivé policie. Ještě něco k něm pochválám. No, ono to je prostě jednoduchý, jo. Nechválit a neodměňovat, jen projevovat prostě ty emoce kolem toho. A to dítě prostě pak se začne ty věci dělat, ono dělá kvůli sobě, protože jeho to baví. A on sám z toho má radost a naučí se sám taky projevovat ty emoce, že? No, chtěl jsem k tomu něco ještě dodat, ale to spíš je na jiný video. Až před Vánocem asi bude příležitost. Takže to necháme. Asi jsem to k tomu moc jakoby neřekl. Ona zatím ta teorie je docela jakoby jednoduchá. Jo. Jenom chci dodat to, že to prostě funguje tak, jak to má fungovat. Jo. Třeba takový to, že netrestáme. Jo, tak je to dlouhý proces. Jo. A byla fakt doba kolem těch 3 let, kdy se narodil druhý prcek, kdy fakt jo, Lukáše fakt jako se byl dost. Jo. A takový to, že člověk má už jako tendenci, zvlášť když je z rodiny, kde prostě ty fyzické tresty byly, tak ho prostě nějak jakoby si to vybít prostě nějakým způsobem, ale nedělali jsme to, neděláme to. Jo. Se tomu dá odolat. A fakt to nese ovoce až třeba za půl roku, jakoby. Ale tím správným stylem, že to dítě prostě samo je vlastně jakoby klidný v pohodě, nezlobí tolik, jak vidím, jak zlobí jiný děti třeba. Jo, že prostě je takový umírněný, jakoby. A když zlobí, tak na něj funguje prostě zakřičet, nemusím ho mlátit a stačí zvýšit hlas. A on už pozná na našich emocích zase, kdy udělá třeba něco špatně. Jo. Už konečně i jsem ho naučil, že má říkat třeba promiň, když něco provede, jo. To taky odmítal vždycky dělat, tak jsem říkal, no tak to neříkej, no. Ale teď už mi to řekl jednou, když jsem si o to řekl teda. A to samý s těma odměnama, jo. To, prostě ty děti si pak hrajou sami a jsou nadšený ze svých věcí, že něco se mu povede. Takže ne táto, a chce to ukázat, a já mu řeknu, no to si postavil věž, nebo to byla řeza, nebo něco takového. A on prostě je spokojený, že jsem to vzal na vědomí. A zase jde hrát, jo, nepotřebuje vůbec nějaký pochvaly a odměny za něco a tak to vůbec, jo. Chce jenom tu pozornost a chce jenom, jakoby, aby jsme vnímali to, že se mu třeba něco daří, ale to je jediné, co stačí potvrdit ten stav, co se stalo. Takže jo, pokud by vás tomu něco zajímalo, hoďte otázku do komentáře. Hoďte like, pokud se vám tady zase líbil náš společný video tady s Lukáškem. A dalšího něco asi po víkendu bude, no, i když já možná budu muset natočit něco zítra, jo, protože když mě sledujete, tak víte, že jsem mluvil o něco o nějakém tajném projektu, tak ono už to je totiž na spadnutí, mě to nějak jako, jak jsem měl tu pauzu, tak možná k tomu ještě něco budu muset říct zítra, aby to mělo správný efekt. Jo, ale tak to se uvidí, nic neslibuju. Takže se mějte, uvidíme se u toho dalšího videa a čau. Tak už pápa. Pápa. Děláme společný pozdrav, jo? Ano. Já řeknu, zdar tady Starovida a ukážu na tebe. Ano. A ty řekneš Lukáš, jo? Ano. Tak jdeme na to.
Ukáž. Počkej, až takhle ukážu na tebe, jo?